No to mě zajímalo. To je mi naprosto jasné. No já luxuju s nadšením. Já co znám, polovina chlapů má luxování jako relaxaci, já to teda nechápu. No, já jsem se teď potkal s Bobem Kleplem a no, tam to není relaxace. Ten je nemocnej, to je jako, diagnóza. Ale... No to už je diagnóza, ten patří spíš mezi vysavače než chlapy už. Ale my to máme podobný, my jsme se začali bavit. Nebo už na tom tak, že když nemá luxa, jsou drobečky, jako nevytáhne pusou. Jako. No. My jsme zjišťovali, který zvuk nás víc jako... Já nechci říkat to slovo ukojí, ale jako uspokojí, jo. A on říkal, já si na zem vždycky rozsypu kávový zrnka. No. To úplně bylo. Já jsem říkal, a já mám nejradši, když manželka něco rozbije, skleničku. No tak ale vy jste jako ono, tak je vidět, že to je nějaký řádný onemocnění, že se vlastně projevuje zhruba stejně. Akorát, že já mám pochopení, že ho fascinuje, když má silnej ten vysavač, nebo co, že to jako uklidí. Já mám silnější než on. Jo, vy máte on mi říkal, tam... že má 1400 W, já mám 1800. No. No tak, ale když máte novější, on může být účinnější i s menším příkonem. To je pravda. Ale, no, ale ne, a tak je to zvláštní. A i vaříte, tak jste jaksi takový partner k pohledání v tomhle ohledu. A ještě teda zpíváte a jezdíte jaksi na vystoupení. Vy děláte i ty firemní vystoupení, že jo? To taky každý nedělá. Poměrně často a největší legrace na firemních zábavách nebo na firemních večírcích je to, že... Ti šéfové těch firm si většinou přejí něco nestandardního, protože ví, že se živím tím, že imituji různé osobnosti a třeba se stalo, nebo stává se mi, že si přejí něco, co není úplně standardní, mají přání, abych naimitoval někoho, koho jsem třeba ještě nedělal. Nebo neviděl. Nebo třeba ještě neznám. A dokonce jsem jednou dělal pro jednu firmu, samozřejmě čistě firmě, takže nešlo to nikam ven. Ty si objednali dabování celého filmu, nebo respektive sestřihu filmu, který se stříhali asi na 15 minut a já jsem tam daboval všechny postavy. Všechny postavy, jo. Takže jsem vlastně strávil asi 2 dny v dabingovém studiu a samozřejmě to bylo to na míru těm šéfům, že jo, takže co Bohuš? Už je tady. A tak prostě ano. Bohuš byl ředitel. Ano. A takhle prostě to probíhalo. A to jste měl dobrou firmu. Já mám zkušenost, že mě přijdou říkat, co všechno bych kvůli řediteli jako neměl říkat, nebo na co bych se neměl ptát. A nebo taky se stane, že přijdete pro firmu, která se zaobírá třeba elektřinou nebo plynem a těsně před začátkem řeknou, že jenom, abyste nemluvil o energetice. Mm-hmm. To je. Ale tak souvisí to s tím asi, aby jim to nepřipadalo příliš pracovní. Druhá pravda je, že ono to jaksi není snadný, protože když si to ta firma objedná, ona má samozřejmě jiný práva, než když se pracuje pro diváka za vstupenku, kde přece jenom je člověk svobodnější, tak oni někdy s tím ty entertainři mají problém. Vyhovět těm firmám by ne? Já ne, já jsem celkem flexibilní a tyhle ty věci přijímám vždycky jako výzvu. Pro mě je zábava se něco učit. Takže... Dobře, ale nějakou hroznou firmu jste taky zažil, ne? No tak hroznou firmu, spíš jsem hrozný já vždycky, protože já jsem hrozný magnet na průšvihy a já vždycky, když... Prosím vás, to mi říkáte brzo teda. Vždycky, když mám nějakou legraci, tak se vyberu samozřejmě generálního. Nevím to. Nikdo mi to neřekne, nikdo mi neupozorní a já udělám vola vždycky z toho hlavního. Jo. A pak se loučím vždycky slovy, tak už se asi nikdy neuvidíme, ale... Těšilo. Ale pozvou mě znovu, je to zvláštní. No tak to udělaj vás pozvou, ty z toho kulturního pojevo, oni se radovali, že ho konečně někdo natřel. To je pravda. To je a pak mu řeknou, že nikoho jiného nesehnali. No. To jsou ty firemní takový války. Ale je pravda, že ono to má určitou námahu, to vyžaduje, protože to je speciální pro firmu, tak on to každý nemůže, nebo někdo s tím trošku zápasí. Ne, ale když to trénujete, a to si naskoušíte v tom autě teda. Většinou audio... A pouštíte si audio. Audio zkouším v autě, anebo doma v rohu. Ono to teď bude znít jako trošku, jakože jsem postižený nebo něco, malinko mentálně. A jsem teda, přiznávám se k tomu. Roh místnosti totiž, já jsem ještě ke všemu začal učit na konzervatoři interpretaci a vysvětluju to i svým studentům, že když se chtějí naučit dobře ladit, ať chodí do rohu místnosti, protože ten roh vám vlastně vrací zvuk hned do uší. Do uší. A je to vlastně stereo. A je to lepší než přes mikrofon, protože to už je modulované, je to zpracované, ten signál prostě není jo. Tak, jak má být. Aha. Takže já chodím do rohu a kecám si sám se sebou a rohu. A tam si to zároveň tam si prostě posloucháte? Zpívám si, povídám si, manželka vždycky přijde, zase to bere. No dobře, ale a jak, když si někoho vyberete, řeknete si, tohle se naučím, ten mě baví, tak jak dlouho to trvá, než to je v takové fázi, že to můžete předvíst? Někdy, jako před lidma, myslím. Někdy to trvá několik dní, někdy to trvá
pár minut, někdy pár hodin. Je to skutečně velmi individuální a čím víc ten hlas je něčím výjimečný, tím je to snažší. Že jo, samozřejmě Karol Polák. A čo sa robí na ihrisku? Vonku je taká hmla, že aj vtáky chodí a pešo. Tak to je taková jednodušší varianta. A já mám tady od Karola Poláka udělaný to ohlášení. Tak Ježiš, tak to je krásné. To by namlouval on. Ano. No ale to právě je taky, že nejde jenom o ten hlas, ale ještě ten výraz a tak dále. No a pak přišel Elvis Presley, protože jsem začal učit na kytaru, brácha přitáhl domů kytaru. Začal jsem se učit na kytaru, naučil jsem se prvních pár akordů a pak jsem zjistil, že ještě lepší, než dělat na ulici Luďka Sobotu nebo při fotbale Karola Poláka, tak je vzít kytaru a love me tender, love me sweet. Ježišmarja, Ježišmarja. To bylo hned. No to věřím. Já jsem vždycky na to s nechutí koukal, na tyhle ty týpky jako jste by. Protože já to chápu. Dokud nepřišel takovýhle hejsek s muzikou, tak to vypadalo nadějně a pak se objevil. Jenomže víte, co bylo nejhorší? Když jsem přišel někam, kde byla větší společnost, tak já hrál a oni ty holky mezi tím rozebrali. A já pak dohrál, seděl jsem poslední u táboráku a vedle mě seděl... Prosím vás, co si to vymýšlíte? Jako poslední u táboráku jsem byl vždycky já. Tak jsme chodili k blbým táborákům, to jsme měli potkat. K mým táborákům lezli různý hroni s kytarama a dali Love Me Tender a podobný ty a ty holky vždycky počkej. A teď se jako zasnili, takže to mě neříkejte, že jste tam vy takhle zůstal jaksi na ocet, protože jakmile přišel, a já viděl už z dálky, že jde s kytarou, já jsem si říkal, to je posledních pár vteřin šanky. Rychle něco urvi. Ne, a jediný, co mě napadlo, že přiložím třeba nebo tak. Jsem byl úplně zmatený. Ne, to je nejlepší vždycky. Už jsi viděla hvězdy dneska, pojď. A odtáhnout třeba k jezeru ale někam ukázat vůbec, ne, podívejte to vůbec. Ne. Já jsem celou dobu, než se objevil tenhle ten grázl, tak jsem tam mluvil a vypadalo to velmi dobře. Ty holky se chichotaly, až jako z toho byly rozjařený. Pak se objevil tenhle mlčenlivý zpěvák. A on byl nudný, on jenom zpíval a pak byl sticha. To já nikdy ne. No, on zpíval, byl sticha, pak jednu vzal za ruku a ona zasněná odešla. A já dělal, že to je jako bezvá. Že hlavně, ať mají hezký večer, no. Bejvali ty večery hezký. No, ale mě to fascinuje, protože on je to takový malý zázrak, to imitování. Protože vy, když to vlastně uděláte, nebo kdykoliv to ten imitátor umí, tak ono je to, jako kdyby ten člověk se skutečně objevil, vždycky mi to přijde jako kouzlo. Já se omlouvám, už to máte všichni. No, oni říkají, že to je 170krát silnější, než když mluvíte. Jo. No, takže to, co jste teď provedl, nevím. Odhaduju 8-10 lidí, hele, no. Oni se ozvou, to uvidím. Já jsem se před pořadem testoval, jsem dobrý. Jo? No jasně. Ne, tak to je pravda. Měl jsem tam, dostal jsem těhotenský test vzadu od holek a mám ho pozitivní. Máte ho pozitivní. Takže jsem negativní na covid, jo? No a prosím vás, když vy teda máte ty vystoupení a různé aktivity a tak dále, tak pak, když je covid, tak ten dopad je masivní, jo? Jako když byla ta, tak on byl pro všechny profese, ale pro herce to bylo obzvlášť těžký. A zpěváky taky. To je právě to, proč jsem zpíval doma. Protože jo, jsem si říkal, že se z toho nevypadl. Ano, no ne, že se z toho zblázním. A jo. Potřeboval jsem nějaký ventil a tím pro mě bylo tedy to sice virtuální, ale publikum. Ale to streamování. A jak říkám, udělali jsme téměř 200 streamů za tu dobu, což znamená téměř stream denně. Kromě takové větší pauzy, kdy jsem sám byl položený tím moribundem na záda. Vy jste to měl? Já jsem to měl, no. Jo. Výborný to bylo. Výborný jo. To bylo. A jaký jste měl průběh? Jako? Výborný. Jo. Fiacich, jo. Termometr. Fiacich, jo. Abonný konci. Fiacich gradus. Vy děláte nějaký německý vystoupení? No samozřejmě. A vystupujete v Německu taky? I v Německu. Opravdu? Po světě. Třeba Abeceda hvězd už byla na 4 kontinentech. Byla v Africe. Řekněte mi třeba nějaký vtip německy. A vtip německy vám asi neřeknu. Já spíš používám němčinu k takovému tak okamžiku. Já spíš mluvím anglicky, tady před publikem. No já chci němčinu. Ale němčinu používám. My jsme byli, byl jsem v Mnichově, dobře řeknu příklad. Byli jsme v Mnichově, v takové malé výsce za Mnichovem, která se jmenuje, tuším, že Grünwald, a bydlí tam vlastně komplet klub Bayern Mnichov a samý chudáci. A my jsme tam pracovali v takové malé hospůdce, chudá, útulná, asi 700 lidí tam bylo. A dělali jsme tam program narozeniny jednomu strašně chudému Němcovi.
A on chtěl právě abecedu hvězd, chtěl tam vidět všechny ty, a hlavně chtěl Karla Gotta. A měli bychom vysvětlit, že abeceda hvězd je vlastně přehlídka těch slavných osobností, které vy imitujete, že jo? To je od A do Z, A, Louis Armstrong, B, Andrea Bocelli, C, Toto Coutinho, D. Dobře, Z je kdo? Zetko? Hana Zagorová. No samozřejmě, Hana Zagorová s Drupim, to číslo jste možná měli možnost zaregistrovat kdysi dávno v České televizi, už je to 21 let, je to šílená doba, ale teď se vlastně abeceda vrátila po 20 letech, takže jezdíme turné a znovu to připomínáme po těch. No a tam jsem zpíval tuhleto abecedu, vyhodili jsme samozřejmě české interprety, jediný, který směl z Čech zůstat, byl právě Karel. God, a úžasný bylo, že oni furt Karel, Karel, tak jsem jako im einem unbekannten Land, wo gar nicht allzu lange Zeit, to už plakali všichni. A skončilo to a oni Zugabe. A já, když vystoupím z té postavy, tak vždycky jako nějak musím tu postavu ukončit. Tak, a napad mě, ta hlava mi, nevím proč, začala přemýšlet německy a řekl jsem Karl Ruhe. Moda Karls Ruhe. Takováhle kravina no, a oni se smáli dvě minuty. Takže no tak to je vidět, protože já jsem si právě říkal, kde je ten vtip, a on je německý, proto já mu nerozumím. No to je... Ale to máte výhodu, že proto máte empatii. Na druhou stranu, jak říkám, tady ne, ale v televizi si budete moci ještě pochutnat na tom, jak pan Hron imituje Mercuryho. No. Ne tak jenom, kdybyste mi řekla slušně, na co bych se všechno neměl ptát, aby jsme to nezmrzkali. Dobře, tak jo, tak já se soukromí, tak jako soukromí, je to já nevím, hodně, no já vám to hned řeknu. No, no. Já strašně nerada jako rozebírám takový ty klasický jako otázky, s kým zrovna jsem a proč jsem se rozešla s tamtím a proč jste nevím, já vůbec nevím, aby jste se rozešla. No tak to je krásný, nebo to líp. Vy jste se zase rozešla? Je mi 24, já už jsem se rozešla několikrát, to je jasný, jo, že jsem nějaký vztahy měla. A ono čím to je, že to nejde, nebo co? No ne, takže to nejde, tak jsem mladá a musela jsem si vyzkoušet to ty vztahy, které úplně nefungovaly. Já jsem byl držák, jako čím mladší, tím větší držák. Fakt? Já začal být přiletavý po 50. To já právě nejsem. Já jsem právě v těch stazích vždycky taková, že jako držím, ale pak když právě cítím, že to nemá budoucnost, tak radši jdu. Ne, dobře, takže nechcete, aby jsme se bavili o tom, že jste se zase rozešla, což jsme teď už řekli stejně. A tak to se ví. Já jenom nerada rozebírám jako detaily toho. No ne, ale tak jako do jaký detailu bychom šli, já jsem... A mimochodem jsem točila i krásný seriál. Počkejte, to mě nezajímá, ale... ne. Já si říkám, jakou máte představu, kam až bych jako zašel podle vás? Viděla jste to někdy ten pořad? Můžete se mě ptát, na co chcete. Ne, viděla jste ten pořad? Viděla, koukám. No to já nikdy nikam do žádných takových jako intimností nezajdu. Tak skvělý. No, tak dobře, takže soukromí je neprace na to, že jste se rozešla. A pak? Na co chcete, se ptejte. Ne, ale tak tím to končí, to vymezení. Dobře, tak jo, tím to končí. No tak to jsem chtěl vědět, abych byl klidnější. I když je to divný, protože kolik je vám je? 24. No tolikrát se rozejít? Já jsem se rozešla jenom dvakrát. Dvakrát? Mm-hmm. Já jsem se třikrát. Třikrát? Mm-hmm. Jo, tak dobře, tak dětská láska to byla, ale tak třikrát. No, já to beru jako prostě rozchod. No. A já jsem si myslím, že vy jste říkal, že o tom nic nevíte. Tohle si hlídám. Aha. Ne, já jsem jenom kecel, ale vy jste na tohle skončila. A ochotně jste to odvyprávila z vlastní vůle. No, to si říkal třeba kecel. Jo, vlastně máte pravdu třikrát. A možná, kdybych dlobnul ještě jednou, no tak čtyřikrát a už to nechme. No, ale a byl v tom nějaký rozdíl proti tomu, jak jste byla zvyklá natáčení tady? Je to veliký rozdíl. Je to veliký rozdíl v tom, že ta energie tam je samozřejmě jiná, protože... Ty lidi jsou jiný, ten národ je jiný, takže... Ale víte, že Češi mají poměrně silnou porci toho z hlediska DNA, ty balkánský porce, neříkám přímo Makedonie, ale Balkánu jako takovýho. Opravdu? Daleko víc, než se myslelo. Jo. No. Co vás chtěl uklidnit, jako? Co jste skoro doma. Ne, ale já se tady cítím jako doma, já se teda opravdu... Ne, ale byste chtěla říct, jako že to je jiná mentalita, takhle to je samozřejmě... Ale zase jsem byla strašně překvapená, protože opravdu to Srbsko jsou strašně daleko taky, je to na hodně profesionální úrovni, myslím, že ten seriál se opravdu povedl, myslím si, že by se mohl dostat dál, než jenom na Balkán, tak budeme doufat, ale bylo to jiné, bylo to rozhodně inspirativní v tom, že zase... Si to jako zkusit hrát v jiném jazyce, to hodně. No to jo, to věřím, já myslím, jestli tam bylo něco výrazně jiného, než na co jste byla zvyklá z Česka třeba, nebo... To zase to úplně to jako, že výrazně... A technologicky nebo technicky, ne, tak to bylo podobné. To je stejný.
A vy jste říkala, že brácha jako moc nepomáhá. Proč brácha nepomáhá? Protože nebo že se tak neúčastní moc. Chodí do školy a do toho má hrozně moc tréninku, takže ona to chudák nemá zase tak moc času. Jako ale tráví tam s náma. Jo. Ano, fotbal. Fotbal, ne? Ano. Ale tráví tam s náma spoustu času, což je vzácný, když je mu 15, tak že si s náma dá aspoň tu večeři. Dobře, no a takhle vy, když máte partnera, s kterým nejste zrovna rozešla, tak ho tam taky někdy vezmete do toho Bystra? Dostavíte se tam na jídlo? No tak to je základ. Já musím vidět, jestli mu chutná balkánské jídlo, jestli projde u rodičů a jestli pochopí balkánskou kulturu. No, to chápu. No. A kdybych tam šel já jenom jako kolem jdoucí, co byste mi doporučila tam zajít? Si tam dát? Tak my tam máme od pondělí do pátku meníčko ze dvou jídel. No to říkám, my tam máme na výběr ze dvou jídel, ale každý den je tam pleskavice, takže myslím si, že klasika prostě Balkán, no pleskavice, no. Určitě. No dobře, a tam si normálně sednu, dám si. Přesně tak, sednete si. Co si mám dát pití? Dejte si koktu. Koktu? Mm-hmm. To je dost podobný jako kofole. Budu. Čemu? Je to dost podobný kofole. Jo. To je nealkoholický? Je to nealkoholický. To nechci. Tak si dejte rakiju. Tak rakiju. No rakiju, ale já myslím něco speciálního. Nebo tak vaši... rakije a kokta, to je naše specialita balkánská, si myslím. No balkánská jo, já myslím, že si rodiče něco nedělají sami, nějaký vynález. Ne, to jako z pití ne. Ne, ne. Máma vám udělá limonádu maximálně nějakou jo. Speciální. No a kdybych chtěl na rodiče nějak zapůsobit, tak o čem bych měl začít mluvit? Jako? O tom, že mají talentovaný děti. Že mají talentovaný děti. Čili hned začít lhát, jo? Ne teda vaše sandeva, já vám něco řeknu. Dejte mi ještě dvě kopky, ale... Ne, tak myslíte, že největší radost si udělám, když budu mluvit o vás a o bráchovi? Můžete se bavit o čem chcete. O ne, tak aby bylo, nebo je tam mě něco, se rádi co... baví samozřejmě o tom, když se zeptáte na Balkán, jo? Na tu kulturu, tak máma o tom strašně ráda napovídá, mluví. Tatíne. Samozřejmě jim to trošku chybí, takže oni mají radost, když se o tom můžou jako bavit. A ne, a jsou tam nějaký takový mantinely, jako vy máte to soukromí, mm-hmm. Tak mají oni něco takového, kam bych si neměl spát, nebo abych si dal pozor, abych nenarazil? Myslím, že ne, a kdybyste na něco narazil, tak oni to umějí dost dát, nebo že jste narazil. Jo? Jako tatínek třeba? No. Jo? On je nějaký rvavej, nebo ne. Co? Ne, to ne, spíš ne. Umějí tak odpovědět. Ne, ne, ale tak není nic, že bych jako si měl dát na něco pozor, nebo ne. Na co jsou citliví? Ne, to rozhodně ne. Ne? Ne, a oni naštěstí jako, tady jsou Balkánci samozřejmě s tím jménem Severní Makedonie, tak na to je hrozně jako Balkánců citlivých, ale naši tohle na moc jako neřeší. Citliví? Nám vyměnili teď jméno, my už nejsme Makedonie, jsme Severní Makedonie. Ano, no jo, to je pravda. Což se může stát, když jste potká nějakého Balkánce Makedonce, tak vyletí z kůže někteří, tak, ale to my takhle tak nemáme. Tak počkejte, to mi teďko vysvětlete dobře, protože to je pro mě užitečné. Ano, to já vím, že to přejmenovali na Severní Makedonii. Ano. A teďko, když potkám Makedonce a on řekne, já jsem Makedonec. No, tak jsou lidi, co řekne, ale ty jsi ze Severní Makedonie. Jako jsou lidi, co jim tohle řeknou. No. Jako ty jsi ze sever, nedělej, že jsi Makedonec. No, jsi, já jsem se s tím setkala. Ty jsi Severní Makedonec. No já jsem se setkala, takhle, já jsem neříkala Makedonec, říkám, já jsem z Makedonie. Myslíš ze Severní Makedonie? Myslíš ze Severní, aha. No to se naznačí prstem, jako sever nahoru, nebo... Ne, a to jako je urážlivý? Pro mě ne. Pro vás ne, ale některým mi to vadí. Některým jo. Takže tím to... jsem chtěla jenom říct, že u našich v Bystru nenarazíte na nic, co by ale mohlo no ne, ale mě to zajímá obecně teď, kdybych vyrazil do Makedonie, ať už severní nebo jižní. Můžu to nějak obejít šikovně, abych se k toho maléru nedostal? Já řeknu, ty jsi z Makedonie a tím skončím. A co, když on nejde. Řekne pozor, ze severní? Říct, no jo, severní, já jsem zapomněl. Já jsem zapomněl, ty jsi severák. No. Ale, no jo, tak ale ono to tam má jiný podtext, že jo, to přejmenování. Ono nám to zní, že jako když někdo ze severních Čech, tak proč by to vadilo, ale tam je to jiný příběh, že jo. No, tak. Já jsem ze severních Čech. To jsme ale věděli. To a tam... já naprosto chápu tenhle problém. Ne, tam žádný problém není se severníma Čechama. Jednak jsme nikdy nepřejmenovali. No. Nikdy takhle, jsme ne... Nám přejmenovali zemi. Nám přejmenovali celou zemi, no. Mě přejmenovali jenom takový cancourek. Teda tam taky, oni jim to taky přejmenovali. To byly Sudety, to bylo taky nešťastný období. No.
takže mohli bychom se vrátit k Sudetům a to je trošku podobný, co ale já musím říct, že jako mě a naší rodiny tohle naštěstí, jako tím, že žijeme v tom Česku, tak se vás to tak... to je trošku mimo nás. No dobře. Neměli jsme mít premiéru filmu Vánoční příběh od Iriny Pavláskové, ale bohužel měla být premiéra 18. listopadu, ale odložilo se to z důvodu... A díváte se na sebe, když něčem hrajete? Ano, jo. Protože mě zajímá, jak to vypadá, zajímá mě, protože na pleci si člověk myslí něco, že to nějak bude, že to nějak zahrál a pak v té televizi nebo na tom filmovém plátně to vypadá úplně jinak. Když se podíváte, říkáte si... Já jsem strašně kritická. Jo. Moc, to je můj problém. No já jsem tak kritický, že se na sebe vůbec nedívám. A to já právě jo, protože já se jako tím, já se na to podívám, strašně se u toho trápím, ale zase třeba vím, že příště bych si měla dát pozor na něco. A... No tam bude režisér a bude vás dirigovat po svém. No jasně, ale tak ráda na sobě pracuji. No a vy mu řeknete, ne, já jsem se na sebe minule dívala, dělala jsem tam to, co chceš, je to debilní. No a on řekne, dělej, co ti řeknu, máš to ve smlouvě a hotovo. No, Vladimír, vy se na sebe díváte? No jo, asi ne. Já musím, protože to je proces. Já opravuju chyby taky, takže rozumím tomu, ale je to... Bolestivý občas, je to, no ze začátku, jsem to měl hodně těžký, když jsem vlastně začal v televizi, tak pro mě to bylo fakt bolestivý, jako si sednout té televizi. To zůstalo bolestivý. Pojď, podíváme se na... Já se nechci ani slyšet, ale... To taky nemám ráda. No tak proč si to dáváte, když to nemáte ráda? Ale protože musím vidět... A proč myslíte, že se na tom něco naučí? Mě to tak vyhovuje. No takže vám to vyhovuje, jak nenaříkejte, že se na sebe nerada dívám. No ale já se na sebe nerada dívám, ale vyhovuje mi to v tom slova smyslu, že mě to zase posouvá. Já vím, no, takže když si to dáte čtyřikrát za večer, abyste ty chyby vychytala jako, pak si jdete dadnout a dneska si dám zase tenhle film. No, já takhle. A jakmile na sebe začnete dělat takhle, ne, tak je zle. Věc, já se koukám jenom na věc, ve kterých hraju, tak to vždycky vidím jenom jednou a stačí mi to. Jo, no a tak stalo se vám, že jste byla ze sebe nadšena? Aspoň krátký okamžik? Ne, já vždycky najdu chybu, vždycky vidím, co můžu dělat líp. Ale a čemu říkáte udělat líp? Pocitově. To je pocitově. To právě neplatí. To je takový pocit jenom. Vy to pak uděláte podle pocitu, jak se vám to zdá nejlíp. To je jeden přímo jako moment, to je spíš jako celkově. Já jsem třeba dřív měla hrozný problém s mluvou. S mluvou? No, že se málo artikulovala. No to máte pořád. To mám trošku, pořád. No. A to je třeba věc. To tady chytám jenom já, oni vám nerozumějí vůbec. To je třeba věc, na který jako pracuji a vždycky se na ten projekt podívám a řeknu si, no tak holčičko ještě. Takže pak chodím na ty jako jevištní mluvy a tak. No jevištní mluvy, ono to má taky svoji daň, že jo? Protože pak, když budete takhle hovořit, no právě, tak je to taky malér. Ano. Jo, protože no právě. No, to vypadá, že jste zešli. Zažila... Dobrý večer, vážení přátelé. No právě. No. Ono tohle je to takový malinko rozkymácený, teda, jak to máte vy. Ono to vypadá, že tam jako ty zoubky vám hodně lítají. No, no. Já vím, no, pracuji musíte na to. Trošku je zvedat víc od sebe. Ano. No. Bejš, jako. No tohle nedělejte právě. Já vím, já pak u toho vypadám. Pak vypadá, že máte neurózu. Ne? No. Tam se za ty nápravy pak platí tím, že působíte ještě daleko hůř. Právě. No. Proto chodím právě za tou profesorkou, tam se zavřu s ní do místnosti a tam dělám tyhle věci, aby to pak vypadalo aspoň trošku přirozeně. No tak podívejte, řada vynikajících českých herců, který měli ohromný a jsou vady řeči, jsou to vynikající herci. No to tak klíčový není. Problém je, když není rozumět. No. Právě. No. Ale my tady potom, když tak dáme titulky, tady jste z nejhoršího věku. Super. Jo? Děkuji. Takže jsme nové. Chcete i makedonsky nebo jenom česky stačí? Skvělý, protože to pak uvidí celý Balkán, si myslím. Tam je to taky jako, že se podporuje. Myslíte, že tenhle díl si Balkán prohlídne? Když tam budou makedonský titulky na 100%. Prosím vás. Mm-hmm. Tak to my to otitulkujeme všechno dozadu. A jaký je takový základní makedonský pozdrav? Zdravo. Zdravo? Mm-hmm. Zdravo. To dáme na web page. Na stránku. Zdravo. Zdravo. Čau. A to platí... Dobrý den je dobar den. To vím, no tak to já mám příbuznou, která dělá, že umí serbochorvatsky a říká dobar dan, nashledan. Dobar dan. No a jak se mata tady a tak, jo, no. A říká, to je serbochorvačtina, a vždycky říkám, co to je, dobar dan, nashledan. Dobar dan. No. Dovidění.
No, tak ono je to takový, jako, ono to vypadá, že to je hraní si na cizí řeč. No ono jako makronština a třeba srbština jako čeština a slovenština, takže pro mě je to takový, jako, že rozumím i té srbštině, té chorvačtině, ty Balkánci si mezi sebou jako rozumí. No tak. Ale jako pro vás, pro Čechy, asi makronština, srbština, chorvačtina, jako to zní stejně, si myslím. No tak já jsem to málo kdy srovnával, protože kterýkoliv z těch tří, co jste jmenovala, se objeví a promluví, tak řeknu, nerozumím, co se stalo. Ale zase část jim rozumím, protože je to daný jaksi tou podobností těch řečí, že jo? No. Je to podobný, no. Je to. No tak je to rozdíl než angličtina, francouzština. No tak to rozhodně. No. Ale musím říct, že pro Makedonce naučit se český jazyk je strašně těžký. Češtinu a se nenaučí zase, nikdy ani češi. Ale no, jako to... Češi, když se učí makedonsky, tak je to pro ně taky těžký. Takže vemte si. Ale já zase to nedokážu posoudit tím, že jsem jako malá vlastně to měla. Vemte si, že řada Čechů neumí některý písmena celý život. Ř, český, r. Ř. Hm. No, konce náš prezident milovaný to neuměl. A teď to vysvětlujte v cizině, on některý písmena neumí z češtiny, no. Tak oni vůbec nevědí, jako, co to je za řeč. Já našeho pana prezidenta neukazuju moc Makedoncům. Ne, já myslím, ale Havla teďko. Havla? No. No, já neukazuju teda tohodle. Ne, ale já myslím, že ten neuměl, že jo. No, to taky, no. No a to, když jste vysvětovala někomu z ciziny, tak oni vůbec nevěděli, co mu to povídáte. Taková postava, vy řeknete, no tak on některý písmena ještě jako ne to. Tak těžká je čeština, proto já jsem tak hrdý, že ji umím. Je a já taky. Ale vy taky, to máte pravdu. No, na druhou stranu, já jsem si tak vás trošku studoval a koukal jsem, že jste měla takový chmurný dětství a oni pak často, nebo takový namahavý bych řekl, a trošku krutý bylo, že jo? No tak ale to se tak hovorí, že keď chcete robiť v kreatíve, tak nemajte šťastné dětstvo, takže to ano, je jeden z takých ano. Ne, já jsem chtěl říct, mě to taky tak nepřekvapilo. Vy jste mali šťastné? To je pro mě velice těžká otázka. Podívejte, dětství máte, jak si ho interpretujete. Jak si ho čo? Prepačte, ta čeština mě to vidí. To není, já tady mluvím chvílema jako takovýma odbornýma výrazama, jako je třeba pardon. Interpretujete. Já jsem taká jednoduchší a na mě musíte taky... Nebojte. Já zas tu vejšku nemám tak vysoko. Ale... Ne, ale takže jste měla jaksi v tom zázemí to těžký z hlediska toho, že jste měla problémy s otcem nebo co, a pak jste bydlela u babičky, že jo? Ano. A pak u tety. Do toho vy jste jaksi měla takový velmi brzo období vzdoru, že jo? Skôr poddaní, aby som povedala, no. Ale jsem se vydala v 18. V 18 jste se šťastně vdala. No. Potom jsem se ještě šťastnější rozvědla. Tak jste se ještě... A za jak dlouho jste se rozvedla? To je soukromí. Sedm rokov. Tak ale sedm let, no tak to je krásný. Na Slovensku to už všetci vědí, no a tuto, čo by kameňom dohodil do Čiech, no tak... sedm let je pěkný. Sedm rokov, áno, veď no. Samozřejmě, co hovoríš. Máte syna, že jo? Áno, stihla jsem to porodiť, kým to bylo aktuálne. No a... A další zajímavost, co mě taky zaujalo, že kromě toho, že vystupujete, tak jste ještě, kromě toho, předtím jste podnikala, že jo, to nějak úplně, taky jste dělala bistro nebo něco? Žiaľ Bohu, no, mali jsme kaviareň, takovou poměrně aj větší, ale těž v 17 jsem vlastně začala, no tak to moc nebylo dobré, lebo jsem myslela, že keď máš zaměstnancov, že můžeš být s nimi kamarád. Ano, to je taková iluze. Ale iba kamarád. A že oni budú tam robiť, lebo chcú, aby ja som si zarobila, lebo som ich kamarád. Jo. A potom som zistila, že to tak nefunguje. Takže... No, a že sa to třeba pak i splácí, že jo? Áno, áno, splácam to doteraz. To, no. Že ľudia neboli moji kamaráti. Rádi, no. Nechceli sa so mnou hrať. Takže tajela rovně ako lžíce potom. Ale... Takže to výborně chápu, že jste si to takhle zjednodušila, levá pravá, tady máte mikrofon, jo? Ano, tu mám, no to je taky jako, to mi robil brat, keď začínal tetovat, tak to vyzerá jako z tetovacej súťaže děti do 7 rokov, ale jako je to mikrofon. A tuto mám zase zápalku, lebo můj priateľ má dynamit a já mám zápalku, no tak to se zaspája s tou pravou ľavou tiež podobně jako... Vybuchuje, keď neviem to pravá, ľavá, takže máme to. Všetky vám nejdem ukazovať, koniec koncov, ale... No tak na to nemám ani tolik času tady, no, ale... A vy máte toho hodně asi, ne? 23 mám. 23 kousků. Mm-hmm. Väčšinou sa na mne učil brat tetovať. Jo.
Veľa je takého, že ešte samo to nevie, že čo to bude raz, keď sa to dorobí. Jo, niektorí sú jenom rozdelení zatím? No, vyzerajú. Vyzerajú. Tak, takže... Musíte říkať, že to je abstrakce, no. No, ale tak teďko už to děláte řádně a už jsem vás, já jsem vás viděl právě ve slovenské televizi. A už... Pozeráte slovenskou televizi? Ne, jenom když jste tam vy. Tak to ale... málo dost. No, ne, ale já jsem to dostal. Dostal jsem to jako dárek, to video s vámi. A moc mě to pobavilo a zatoužil jsem potom, abyste sem přišla a naštěstí jste prošla tou mou přísnou dramaturgií. Bo já mám takovou Simonu, která o tom rozhoduje, kdo sem přijde a kdo ne. A je jedno, že já si to přeju. A když na to zatlačím, tak se ten člověk sem v životě nedostane. Takže... To jsou Simony. No, měla... Simon. Ano, měla jste kliku teda. No, ale na druhou stranu ne, tak ale už jste v tom zabila, už to děláte delší dobu a před lidma v divadle a ještě vy to děláte ještě v té skupině, že jo? Skupině Silné reči. Silné funguje, reči. Áno, áno, tam no. So všetkými mužmi teda, lebo ja som aktuálne na Slovensku komička asi jediná aktívna. Plus je tam 15 chlapov okolo. No takže je to ťažké, no, ak sa chcete reči na to pýtať. Silné reči je takový soubor, ako, ktorý vystupuje. Áno, áno, vyzerá ako stand-up comedy formácie, kde nás no. Je teda 16, nie, už no. Ja neviem koľko. A my vystupujeme v zásade po celom Slovensku. A chodíme aj tu do Prahy, aj do Čiech, do Brna. Takže tuto tiež výborné publikum máme. Zväčša slovenské. Tiež v Prahe. Takže... No tak bodeť, ale... Ne, takže dneska už jako tu skúsenosť máte pomerne bohatou. Píšete si to sama všechno? Áno, áno. To je krásný. No, no lebo to je zo života, lebo nič no. Nie je vtipnejšie ako život. Hej? To v zásade fakt je najväčšia pravda, čo sa môže povedať, že nič nie je také vtipné ako život, keby som si tu ja konštruovala nejaké príbehy. Podívejte...